Rainbow Friends versus Alphabet Lore. Kdo vyhraje? No to zjistíme. Děkuju za video. Tady nějaký kluk našel knížku a tam jsou písmena, on potom vystřelil. O, co se s tím stalo? To jsou Alphabet Lore písmena, jestli se nepletu, ne? On jako půjde do jejich světa, nebo co s tím bude dělat? Koukněte se na to, kam padá, kam jako padá. What? To je F-ková jeskyně. On je v Alphabet Lore jeskyni. O můj bože, jak tohle vypadá hustě, lidi. Koukněte na ty písmena. On se jich ptá, jestli jsou OK. On je pustil. Oni tam asi byli zavřený z nějakého důvodu, ne kámo, to nemůžeš jen tak pustit prostě ty písmenka ven, si myslím jako, že tohle není správně. To je fakt naštvaný, koukněte se na to. A teď je naštvaný ještě víc za to, že je pustilo ven. Ajaj, tohle nedopadne dobře, tohle nedopadne dobře. Jak brečí. On křičí, že chce pomoct, oni mu jdou pomoct, pomůžou mu nebo ne? Zachrání ho nebo ne ty písmenka, oni ho zachrání. Oni ho kousli! OK, to není moc hezký písmenka, jako chápu, že on toho kluka drží, ale že byste to takhle měli kousnout, no nevím, nevím. A odletěli pryč, chudák F-ko, tyjo, přišlo své vězně a ještě ho zmlátili. Co se děje? Ono má křídla? Děláte si srandu, že F-ko dokáže lítat, jsem fakt nevěděl, že F-ko dokáže lítat. To je pro mě fakt nový zjištění. A plive oheň? To F-ko je prostě drak, to je jako drak úplně fakt dragon. Ono spálilo Dčko, RIPDčko, to už asi nebude moc nikdy chodit. A má zbraň, on po něm vystřelil, co ta zbraň udělá? On bojuje tou zbraní proti jeho ohni a vypadá to, že ten oheň je asi silnější. Co to je? On se spálil sám, to udělalo portál, tak tohle je hustý, to je dobrá zbraň. To je fakt dobrá zbraň, musím říct týpku, tohle bylo chytrý, tohle bylo fakt chytrý. To jsem nečekal, že udělá. Co dostal? Nějakou krevetu? Ne, to je jakoby jeho křídlo, oný křídílka draka. On ty křídílka získal? Tak tohle je crazy. I F-ko to i taky získá křídla, ne? OK, tak tohle je hustý. Koukněte se, on vypadá úplně namakaně. Oni když sní ty křídla, tak se z nich stanou OP písmenka, jo? Jsou z nich prostě OP Alphabet Lore členové. Koukněte se na to, taky změní barvu. Boom, a je zelený. To je cool, to je extrémně cool, lidi, to je extrémně cool. Co bude teď? Kde to jsou? OK, kopol do F-ka. Co bude teď? Oni si hrajou s těma portál zbraněma, to je hustý, to je fakt dobrý, to musí být zábava mít takhle portál zbraně, abych řekl pravdu. Jak lítá? Co to je? Bam! Tam jsou úplně všechny písmenka. Oni mají tolik křídel, to je úplně grilovačka doslova. To je perfektní. Tyhle písmenka hladový, oni je nakrmí těma křídlama. Všichni si dají a teď jim budou super písmenka, jsou zase opravený. Koukněte se na to, lidi, to je úžasný, to je úplně úžasný. Teď jsou zase OP písmenka, ne nějaký noob písmenka. Mě zajímá, kde budou ty Rainbow Friends. Co bude teď? OK, dalšího sejmu, lej chudáci F-ka, je mi těch F-ek fakt líto. Proč brečí? Oni chybí Glamrock Freddy. OK. To bylo letadlo. Počet, ona má takový ty ruce úplně, jak mají to, jak mají ve FNAFku, že? To je hustý, ona asi její velká faninka, nebo velká faninka FNAFka. Oni chcou jít za Freddym, ona to zakázala. Má Alphabet Lore, ale to nechápu. Počet, tak ať použije tu knížku, ne? Že se teleportuje k Freddymu. Co bude dělat? Má tam ty písmenka? Ono jí to vsálo? OK, ona bude znova v Alphabet Lore světě asi. Co bude teď? Ona chce pomoct. Pomůže někdo. F-ko tam zase někoho kouše, to F-ko je tak zlý lidi, mě F-ka tak vadí. Dokáže tomu F-ku pomoct? OK. Tak to je hustý, ona ho lechtá, díky tomu mohla zachránit a díky tým rukám ho pak i přitáhne, lidi. To je geniální. To je od ní fakt hezký, že takhle pomáhá. Koukněte se, jak... OK. Co dělá? Co jako posílá za energii, pro boha? Co bude teď? Co to má? Co to je? Ona jí poděkovala. V tom je Glamrock Freddy. Ona chce vidět Freddy a brečí. Ona chce jít asi hodně za Freddym, ale... Kdyby se za ní mohla jako dostat. Co dělá? Ona si otrhla kus sebe.
Ona to snědla? Fuj, to bych asi nejedla, jedli byste písmenko, lidi. Ona je ze žvíkačky. Tak to je hustý, to bych si dal kousek toho písmenka. Tam je Glamrock Freddy nahoře, nice. On zalívá něco zrovna. A už se vidí, už jsou spolu. Ne. Ona spadne dolů. Glamrock ji zachránil. Glamrock Freddy je super, lidi, koukněte se, jak je hodnej. Oni jsou rádi, že se vidí. To je krásný, lidi. Ona jim fotí fotku společnou. Já bych taky rád viděl Glamrocka Freddyho. A to byl jenom sen, a hájem se to bylo v realitě, a to byl jenom sen, lidi. Ona ji probrala, ajaj, proč ji probrala? To byl ten nejhezčí sen, co měli, oh, počkat, nebo to bylo doopravdy? What? Tak to nechápu. Rainbow Friends, konečně jsou tady. Koukněte se na to, tam je Purple, Blue, oni vypadají hrozně, jsou úplně rozbití. Ten červený je zlej, jo, on je zlej, no. Co s ním budou dělat? Oni prý udělají silnější. Jak je udělá silnější? On se dotkne toho červenýho. On je to spojilo všechny do jednoho. Děláte si srandu? Co tam dělat? Co tam dělat? Co? O můj bože, to je to za monstrum, to je odporně. Co s ním bude? Hází po něm. Ono to sežralo? Tam je Purple uvnitř? O můj bože, to je crazy. On plive vodu? To je fialová voda, která lepí, to je jako nějaká žvíkačka fialová. Ona má zbraň a střílí po nich. Ono to prostřílelo ruchu. OK, tak tohle je crazy, lidi, tohle je šílený. Co bude dělat? Ono běhá jako pavouk, nebo to není, to je prostě Rainbow Friends pavouk takovej. Na si vyzvala bote, aby mohla utéct. Ty mega chytrý, tohle bylo hodně chytrý, to asi nečekali, že udělá. Co to je? Oni mají laser? To je oheň. Použij ten hasicí stroj. Použij ten hasicí stroj. Uhasím tu ten oheň. Uhas je, to bude dobrý. Tak a jsou uhašení. Bam. Koukněte se na to. Už to došlo, ajaj. Co to je? Fuj, pro boha. Bam. Buchl do hlavy. To je nechutně, když o té hasící pěry. Zmačkli button. Dostává elektrický šoky. Zdrhej pryč. Ona to snědla, fuj. Co to je? Ona úplně zešílela, že je to duhový. Duhovej dort? Já mu to vypadá mega chutně, lidi, ten bych si klidně dal. Ale nemá příbor. Z těch Rainbow Friends se prostě stal dort, lidi, to nechápu. Jak by asi chutná Rainbow Friends dort, tohle by byl mega dobrý. A teď to jí Glamrock číká. Fuj. Ten dort je uvnitř Rainbow Friends. Vemte si, že ten dort je uvnitř jakoby živej Rainbow Friends, to je docela odporný. Co to je? To je to monstrum, to nechápu, co se teď děje, lidi. To je crazy. Koukněte na to. O můj bože, jak si úplně točí. Ta Rainbow Friends, to Rainbow Friends monstrum je mlátí. Tohle jsou Baby Rainbow Friends? Viděli jste někdy Baby Rainbow Friends? Tam jdou? Co to je? Co to je? To je nějaký Rainbow Friends Purple dítě, chápu to dobře. To je cool, oni vypadají mega roztomilé ty Rainbow Friends takhle jako děti. Mohli by udělat update Rainbow Friends, nebo děti Rainbow Friends, prostě Baby Rainbow Friends a budete třeba stárnout, to by bylo hodně dobrý. Podívejte se na to. Co bude teď? OK. Ona jí papíry, fuj, to je hnusný, to nedělejte lidi, ne z té papíry. Kdo jako může jít z papíry probovat, to není ani zdravý. Ten Blue vypadá krutě, proč to má tu vločku tady takhle na hrudi, to nechápu. On si dal chlazený pití. To bude moc studený, ne? A ten, ona by mohla zmrznout, ta fialová. On to ohřál. Oni se prostě přetahují, kde je silnější, jestli element ohně nebo zimy. Purple je na tom, Purple je na lustru, pozor, ať nespadne, ne, upadá, nebo ona, nevím, co to je, pozor, ať nespadne. Laser, oni udělali skluzavku z ledu, to je geniální, až si tam dali pak listí, aby spadla do listí. Jo, to je skvělý, jak spolupracují a společně dokážou takovýhle velký věci, lidi, to je fakt super, o. Kam zmizelo? Kam to dítě zmizelo? Kam zmizel Purple?
Baby Purple doslova. Ne, pozor na ty talíře, bude tam bordel. Pozor na ty talíře, bude tam hrozný bordel v kuchyni. Oh můj bože, ať už toho nechá, na to se nedá dívat. Ne, do toho jídla nesmí spadnout, to je horký. Co má Orin za schopnost? Super rychlost, ok, on má rychlost. A už jim mají. Už to Baby Purple nepouštíte, pozor obraz, pozor. Spadne obraz, rychle. Fuh. To bylo těsný. To bylo tak těsný. Ale oni to zvládli v pohodě. Kdo přišel? Kdo to je? Purple máma? Ona hledá své dítě. Tak jí to dítě dejte, no tak. Super lidi, vrátili to dítě a všechno dopadlo šťastně. To je super, ona za to poděkovala. Tak tohle bylo fakt cílený. Klikněte dole na tlačítko lajku a kupte si můj boží merch.